Obyčejné všední ráno. Venku u největšího rybníka na Moravě, při odlesku slunečních paprsků na hladině a křiku ptáků ve vzduchu, rozhodně nevšední zážitek. Začátkem 3. listopadového týdne začali rybáři s výlovem nesyta. Rybník mezi Valticemi, Sedlecem a Hlohovcem má rozlohu asi 300 hektarů. Pro takto velkou vodní plochu bylo třeba, aby se do práce pustilo přibližně 30 naprosto sehraných rybářů. Začíná ten výlov tím způsobem, že ráno se ta naše fišparta sejde, co možná nejdříve, a začínáme tím, že takzvaně rozdáme síť, která vlastně je speciálně přizpůsobena na rozměr loviště nesytu. Zhruba asi 25 až 27 lidí vlastně se rozestoupí kolem tažných lan a začínáme ten první zátah. Zátah spočívá v tom, že vlastně tu síť táhneme směrem k lovišti, to znamená směrem k hrázi, a snažíme se do té sítě jaksi nalákat co možná nejvíce ryb a zatáhnout co možná nejvíce ryb. V tomto případě převážně kapr, ale i řada ostatních druhů ryb. Ta skladba druhová v tomto rybníce je velice pestrá. Poté vlastně se přistoupí k tomu, že ta síť se zjadří, ryba se nám skoncentruje na menším prostoru a tou technikou, kterou vidíte za mnou, se nám daří tu rybu postupně dávat na přebírací plato, kde vlastně se třídí jednotlivé druhy ryb. Naši rybáři, protože jsou to profesionálové a toho řemesla znalí, tak ví, že první se vlastně musí vybírat dravá ryba, především candáta, štika, případně sumec. A vlastně ta také první jde na ty auta, kde jsou v dobrém prostředí, kde je čistá voda, je tam kyslík, a také první odjíždí na sádky. Vedle kapra je tady štika, candát, sumec. Velké zastoupení je tady takzvaná bílá ryba, kde teda je v tomto případě našem je to cejn, perlín a plotice. To, co sem nasazujeme, zhruba něco málo přes 100 000 kusů ryb a předpokládaný výlov je kolem asi 2000 metráků už lehkých druhů ryb. My ten náš výlov koncipujeme tak, že se snažíme, aby tady v rybníce po našem výlovu nezůstala žádná ryba. Nechceme, aby tady po nás zůstalo nějaký takzvaný nedolovek. Může tady zůstat řada generačních ryb, méně ušlechtilých druhů ryb, které potom se tady vytřou, namnoží a způsobují nám potom problémy v budoucnu při tom dalším výlovu. Musíme stále mít na paměti to, že se nacházíme v národní přírodní rezervaci. Musíme tady hospodařit podle určitých pravidel. Jedním z rybářů, který má k rybníkům kolem Hlohovce bližší vztah, je pan Jiří Vlk. Žije právě v Hlohovci a k vodě chodíval často už jako malý kluk. Už od malá jsme obklopeni tady rybníkama, takže určitě to každému něco přinese. No. Takže už jako malí jsme chodili na ryby. Pracuju tady už vlastně 4. rokem, baví mě to určitě ta práce. Rybařina. Rybáři po vylovení úlovky pečlivě rozstřídí. Ne všechny ryby skončí na českém vánočním talíři. Všechny ryby, které tady slovíme, putují do našich sádek, především v Hodoníně. Tam potom se trvávají v čisté vodě, která se neustále obměňuje. Neustále každý den je sledován stav kyslíků, aby prostě ta ryba byla v dobrých podmínkách. My s úspěchem prodáváme ryby i po novém roce, i po Vánocích a po novém roce, to znamená i leden, únor, březen, pořád jsou to jaksi období, kdy pořád rybu prodáváme, a především s úspěchem na export, takže naše velké exportní teritoria jsou v podstatě v okolních státech evropských, především Německo, Rakousko, Slovensko, Polsko. I jsme vozili ryby do Bělehradu, kde ta naše ryba je velice jaksi žádaná. Chovný rybník Nesyt je součástí národní přírodní rezervace Lednické rybníky. Rybáři jej vypouští jednou za 2 roky. I tady jsou při výlovu přítomni zvědaví diváci. Ti nejvděčnější jsou pak mezi dětmi. A dívejte v tom koši, kolik jich je. Já